co se ale stane, je, že tyhle volby, ať už budou předčasné, nebo v řádném termínu, vyhraje opozice. To je celkem jisté a evident. Bude to pro nás velká změna k lepšímu? Ne. Ne. Obávám se přesně tak jako vy, že to bude jenom kosmetická změna. Co potřebujeme? Na to nestačí obyčejné parlamentní volby. Potřebujeme změnu systému. Teď si uvědomte, kvůli čemu jste se tady poprvé sešli, původně sešli, kvůli zákonu ACTA. Co je to zákon ACTA? To je řečeno, že vy jako lidi neznamenáte vůbec nic. Že jediné, na čem záleží, jsou peníze. Lidská práva neznamenají nic. Jediné, na čem záleží, je maximalizace zisku velkých firm, ať už to jsou firmy distribuční, a nebo firmy investiční, velké banky, globální investoři. To je ti, kteří určují pravidla tohoto světa. Pokud chceme změnu, nestačí předčasné volby. Musíme změnit systém. A změna systému, která je nám výhodná, která konečně může přinést lidská práva, je taková změna, kde rozhodující slovo nebudou mít politické strany. Kde rozhodující slovo nebudou mít poslanci v parlamentu, kteří tam jsou od svých 18, 20 let v životě nežili normálním životem. Mají příjmy, o kterých se většině z nás ani nezdá. Žijí v úplně jiném světě, nejsou schopni to pochopit, ani nechtějí pochopit, jaké má starosti obyčejný člověk. Potřebujeme takovou změnu systému, kde by náš hlas, vás, co tady stojíte, byl v tom systému rozhodující, kde byste měli skutečné právo rozhodovat o sobě sami. A to je jediný systém, který je takový možný. To je systém, kde můžete jakékoliv rozhodnutí politiků, politických stran, vlády, parlamentu napadnout svým hlasováním a zamítnout. Měž například zákon ACTA. Kdybychom žili v systému přímé demokracie, tak bychom měli právo iniciovat celostátní referendum, v němž myslím, většina lidí by hlasovala proto, že nechtějí tento zákon a v tom okamžiku by ten zákon nebyl. To je přímá demokracie. Uvědomte si, co to je. Přímá demokracie je vaše právo rozhodovat o sobě přímo, nikoli v prostřednictvím zkorumpovaných a ulhaných zástupců. To je asi svět, v kterém bychom chtěli žít. Chcete takový svět? Jo! A tam bude